když si ukážeme, jak se skládá lehátko se střížkou pro psa. Lehátko přijde v takovýhle připravené tašce. Já už jsem se to všechno vydal, abych to měl připravený. A začneme hnedka skládáním nejdříve lehátka. Lehátko má tři průleky po třech stranách a na poslední tyč má takovouhle kapsu na suchý zip. Takže tu se necháme otevřenou a začneme navlíkáním tyčí. Do každý tyče dáme nakonec nohu. Zapneme zip, otočíme, já to napnu, můžeme samozřejmě použít bez střížky. Střížka má vprostřed takovýhle kříž, který je už z části provlečený kapsičkama. Tak, dokonce na konce těch držáků do každého dáme. Já to musím vlastně províct. Provlečeme kapsou. Dáme do držáku. Takhle z každé strany. Se nám to bude trošku vypadávat, než to tam dostáváme. Na konci tyčí jsou takovýhle punty, které zasuneme do děl. Musíme teda, ale protože lehátko je obdelníkovýho tvaru, tak musíme dbát na to, aby jsme tu střížku tam dali správně. Jinak ty tyče budou pokroucený, takže určíme si, která strana je delší a tu tam prvně dáme. Aby nám to nevystřelilo do obličeje. Vždycky ohneme, zasuneme. A tady máme takový napínáky na gumě. A ty zacvakneme do každý týhle dírky. Všechno.